Tak jdem na to. Jo, let's do it. Den Paradise ve skvadách, okej. Okej, okej. Strašně se mi líbí to padání, jak máš kolem sebe lampiony, to je drsný. To je pěkné těž. Kolik nás tu padá? Dva týmy, by jsem povedal. Teda to na dva týmy. Jo. Max 3. Bereš C4? Oh, typek mi se strčil. Oh. Nice. Mám mini shield pro tebe. Na. Já bych se normálně zbránil. Já jsem zničil... Testo? Jo. Ono jedno, týpek dorážel nějakého frajera, já jsem do něj jednou střelil. Noknul jsem ho, taková karma. Tam ten šil? V autě má minus 46. Okay. No on už vyběh, no jakože. Nice. Já nemám moc materiálu, kámo. Nemám nic, ale... Já hážu pumpy. Granáty k tobě. Jenom Clay? Yes. A nemám rychle jsem. Fuck. A bez náboje, bez náboje. Mrtvý. Nice, byl tam last, super. Ta týpka. Jde sem auto, zase 340. Celý sklad, alebo troch som viděl možná. Jo, jo, jsou tři. Nice. Close. No. Kill us, eh? Mrtvý. Touhle sezónou přidali strašně moc takových blbůstek, který tu hru fakt je, vylepšili. Je, věci, presně. Jo. Jdem na to, jdem na autodráhu, kámo. Okay. Počkej, musíme jít na start, pojď. A kde je start? Jo, tamhle. Jedno kolíčko, hej? Jo. Pomoc. Nedá, musíš v zatáčkách. No. Tady je velký shield. Ty krásno. Jedem. 20 sekund na zabije, safe, ale nevadí. A nemá vetky. Nie. Okay. Ty krásno, teď mi to vyšlo. Ne, nevyšel drift. Ty krásno. Nice, tady je další velký shield. Jedem. Ok, teď mi to taky ne. Fuck champ, jsem tě dobehl. Dobré, safe, a pojďme do prava asi radši. Run!
ty kráso, dobrý. O, pěkný boost. Pokostriftujem teraz do kruhu. Tak počkej, zkus to držet, já už jedu se podívat. Okej. Okay. Mně se líbí, jak zničíš ty věci různý. No, no, no. LOL. Koko, taky skýdny. Ona tu kdy vyskočí trochu, je to pod kopcem, například dostaneš ten speed boost. Počkej, jde odhodit toto autíčko. Jo, ale jde. Ale speed boost je do každý všetko. Já se podívám, jestli nejsou nahoře v té base, nad náma. Já nevím nikoho. Aha, před námi teraz, Northwest. Chtěl bych to pušnout, ale nemám resource. Já taky ne, mám 106. No. My jsme dělali kraviny. No. A... Ty kráso, to je špatný. A ještě jsme skladok popri tom. A jo. To zvládneme. Na to jsem úplně zapomněl, že to jsou sklady. Já nemám resource, takže já jdem pěkně dole a nevím, co jdem robiť. Lebo mám asi 50 resource dokopy. Takže, nevím no. Tu to jinak, na Ečku. Já mám 100 pare, no. No, já mám 50 dokopy možno. Hladím ho, přitom stane. Hladil jsem ho. Máš, už nemáš shieldy, okay. Skočil dolů. Je dole. Nice. Výborně. O, oh, má 1000 resource. Fakt oh. Je. Má nějaký healy? Nějaké ostaly. Jo, má medkity, jak bys si chcel. Ty kráso, to. Běžím. To jsou poslední čtyři nejspíš. Jo, jo, jo. Mhm, mhm. Jeden skočil dole, jeden dostal hlavu. Jeden pušuje. O, oh, on je tady už. Já nemám materiál. Střílem potom dole, já nemám matroč. Sali bajuli, asi. Oba dva střílej, kámo. Oni ho nerevivujou. Tak nevím. Ne, jeden skáče dolů, jeden skočil dolů, další. Okay. Já nemám matroš furt. Tady je. Já nemám matro. Okay. Postavi, já ti dropnem. Dobrý, už mám, už mám. Počel dole, ok. Ok, to jsou... Pet. Nice. GG. Na to, že jsme nemali nič. A to jo, no. Kámo. Trošku mi je líto tý věznice, tyjo. Do tý jsem rád padal. Jo, jsou nade mnou. Dobrém, že tu ani nebylo. Tam byly dva typy potom. Právě jedného zabili. Bacha, bacha, i děti. Knock. Nice. Jo, staví se nahoru. Není, že to byl on, ale... Ne, je mrtvý. Ten tady se stavil nahoru. Kámo, já byl dobře lucky, mě teď zbylo jedno HPčko tam. Podle mě odstraní ty košíky si myslím, že teď ztratí v podstatě význam. Ako aj mohli by no, ty auta jsou lepší no. Tak hladajme někoho, na komu nepadnu na hlavu. Kámo, to je drsný ten telefon. Jo, vidíme. Super. Vidím to. Na 300 pod náma, vedle chaloupky. Vidím. Kudak, jak kámo, moje brokovnice nestřílí, regulérně... Já jsem dělal těch žálce, no. No. Pěkně. Hore se, pojď, pušneme. Zhoďme to dole. Okej. Okay. Dělám posady. Au. Výborně. Nice. Mě ty broky lítaly nějak divně. Já jsem prvé dva hity dal za 8, ale za koliko ty ješ. Nesmrtelná. Tipci na NB před nami? Jo, chceš střílet? Jo. Hit, dostali. Pěkně.
Jenem běží dolů. Ten dostal hlavu. Já jsem Malfram. Okej. Mrtvá. On jí ujel. Dostali hodně. Něče jsem ten auto. Kámo, chudák ta frérka. Hele, tady nad náma. Ne, sorry, to je kořen, to je kořen. Mám haldu. To někdy tak. Oh, dostal jsem hlavu. To bude pušovat. Dobrý, nepušuje. Otočil se k ní. Hej, revavuje, já se těž. Jo. Ne, kámo, vteřina. Hej. Jednou jsem noknul, oba jsem zabil. Ty já si tě? A, what? Jeden je, lebo to byl ten revan. Výborně. Poslední vlátek, to je v klidu, to je v klidu. Tam je turburger? Jo, tam je ten burger, no. Mě by zajímalo, kde je rajče třeba od tomáta. Nebo to asi přidají třeba později, se skinama nějakejma. Myslíš, že budu v této dvojke? S pednami? Hele, kouknu na to. S mým granátometem. A auto je pod tím. Já jsem tam. Oh, kdybych tam nepostavil tu stylu. Sakra, sorry. Tak jde dát. Knock? Ne, knock. Dostali dva hity, oba dva dost mají minus 100. Tak pušem. O, oh, nechci letět. Jeden má totálně málo. O, oh, já mám, dobrý, nemám. Googlí ho. Na raketomet? Jo. Ona má double raketomet, jo? What? Jo, je dole. Ten poslední. Pěkně. Good game. Můžeme zkusit, jak bys si chtěl squady. Ono by to bylo také, že... Duo squady? Jo.